Dobrá dámy a panové, pojďme se do toho pustit a začneme úplně od začátku. Jdeme na to. První věc je, vytvoříme si úplně nový projekt, složka, budeme tomu říkat například vyhledávání. Máme složku, jenom si ji otevřeme v Sublime textu, file, open folder a tady někde na ploše najdeme dole vyhledávání. Dáme vybrat složku, boom, máme ji tady otevřenou, super. A taková ta naše klasika, klikneme index.html, html, doufám, že jsem se nepřepsal, protože ne. Style.css budeme taky potřebovat, no a pochopitelně starý, dobrý JavaScript, takže script.js, bacha na ty koncovky, a tě máte správně. Půjdeme do indexu, zase stačí dát vykřičník, tabulátor, doplní se nám celá struktura, super. Potřebujeme nalinkovat zase style a script, to znamená zase do hlavičky, do headu, link dvojtečka.css. Pokud máte teda brackets, dáte tabulátor a ono se to automaticky nalinkuje, takže style.css, takže už máme nalinkovaný tyhle ty naše styly, které se budeme psát, a ještě ten script.js. Ten se dává, jak asi víte, do body, takže můžeme napsat script dvojtečka.src, ten byl source, dáme tabulátor a on nám to krásně doplní, že se nás to ptá na to src, na ten source, odkud budeme ten script, ten JavaScript brát, a bude to ze script.js, protože jsme si to pojmenovali script.js. OK. Style CSS, script.js, oba dva soubory máme napojený sem a myslím si, že můžeme postupně začít tvořit. Ale ještě budeme potřebovat jednu základní věc, a to je to, že jste si možná všimli, já to tady jenom najdu, že tady, když budeme tvořit tenhle ten projekt, tak tady budeme potřebovat tuhle tu ikonku, to znamená ikonku pro vyhledávání. Jestli chcete mít, pokud máte ikonku o někud jinut, můžete určitě použít. Já si tady ve vyhledávání založím novou složku, která se bude jmenovat klasicky img jako obrázky. A teďkon, pokud chcete, tak můžete jít normálně na Google. Ne, díky. A tady, když si zadáte adresu, zase já jsem vám ji zkrátil, dáte si bit.ly, to je přes zkracováč, aby to nebylo moc dlouhý, a dáte si lupicka m jako malá, kliknete, tak vás to hodí na uložto, kam jsem vám nahrál tuhle tu malinkou lupičku, takže tady si dáte stáhnout pomalu, jo, víte, že ono to trvá prostě, je to jenom ikonka, takže to jde velice rychle. Já si dám zobrazit ve složce, tady mám tu ikonku Ctrl X, nebo po případě kliknout pravým a dát vyjmout. No a hodíme si ji sem do, jo, pardon, tady, sem do té složky img. Jo, takže v tom vyhledávání máme teď img a tam máme icon search min. Proč je to takhle pojmenovaný? Je to z toho důvodu, že pokud dáte bit.ly, ale lupička v jako velká, tak jsem vám tam ještě nahrál pro jistotu velkou ikonku, kdybyste ji náhodou někdy potřebovali. My s tou velkou pracovat nebudeme, ale klidně si ji můžete stáhnout, tak kdybyste někdy potřebovali trošku větší ikonku, tak aby to nebylo rozmazaný, tak když tak můžete si hrát s touhletou větší, jo, icon search big. Ale tu nebudeme potřebovat. Když tak všechny tyhle ty odkazy zase máte v učebnici, ano? Takže bit.ly lomeno lupicka m, a nebo lupicka v pro velkou lupičku. Lupicka m je teda pro malou ikonku a tu my budeme používat, ano? Super. No víte, a já myslím, že všechno máme připravený. Ještě tady, když tak language můžeme přepsat na CS, na češtinu, ale to není tak podstatný. Tady si dáme title výjížděcí vyhledávací políčko, třeba. Pojďme to si, jak potřebujete. OK, tak já myslím, že jsme ready a v příští videu teda můžeme v pohodě a v klidu začít.